den, já vás vítám u dalšího dílu Módy bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová, no a provedu vás světem, který je kouzelný a nadpozemsky krásný. Celý tento díl si budeme povídat o různých materiálech, o to, co nám přinášejí a vlastně o delikátních střizích, protože za mnou je již letní kolekce značky Beate Heyman. Je to návrhářka, o té si povíme určitě později v rámci tady tohoto dílu, abyste věděli, kdo vlastně vytváří a kdo stojí za touto skvělou a kouzelnou značkou. Ale abyste pochopili, o čem tato moda je, o čem jsou ty kousky, tak se podíváme hned na video, na delikátní část této kolekce, a to je tato dravější černo, oranžovo, no barvy tam spousta. Pojďme na to. Nejlepší je vidět věci v pohybu. Nejlepší je samozřejmě si je vyzkoušet a šáhnout si na ně. Ale jak je stylovat, jak je kombinovat? Ne vždycky je tady čas na absolutní full service pro vás všechny, ať už v Ostravě nebo v Opavě. Někdy je to náročné, je vás tady víc najednou a ten styling je potřeba promyslet, bavit se s váma. Takže proto budeme vysílat dál tyto pořady, abyste získali informace k té kolekci, možná něco navíc, bonus navíc. Já bych ráda řekla ještě obecně k Beatě, že není dostupná na e-shopu. Ve chvíli, kdy se prodejny otevřely, se celá Beata vypla a tím pádem vlastně vzniká to, že kdo má zájem o tyto kousky, pište si, volejte si, my vám všechno změříme, nafotíme, pošleme, ukážeme, jak jen to bude možné a jak jen to bude možné v našich kapacitních silách. Takže prosím, když nám napíšete e-mail, máme otevřené obchody, nečekejte, že vám odpovíme do 10 minut. Nejde to. Máme tady třeba plno a dostaneme se k tomu třeba až druhý den ráno, kdy přijdeme dřív a vyřídíme vše, co je potřeba. Takže prosím jenom o shovívavost v časovém intervalu těch odpovědí a jdeme na tu kolekci. Vy jste viděli tyto kouzelné šaty, košilové šaty, které mají kapsy. Já bych ráda řekla, že většina věcí od značky Beate Heyman má kapsy, takže si je užívejte naplno. Je to fajn, jsou to věci, které já miluju proto, protože je to vrchol módy, nádherně zpracované, nádherné materiály, ale prostě co se týká toho komfortu, všechno je pratelné, dá se s tím chodit normálně po městě, nemusíte čekat na nějakou příležitost, až si tento kousek vezmete. Prostě ráno vstanete, otevřete skříň a řeknete si, a dneska jdu Beatě. Takhle to máme my, které jsme propadli kouzlu této krásy. A já bych ráda řekla, že Beata má skvostné střihy, proto jsme ji zařadili do kolekce. Proto jsme se rozhodli udělat tento letní díl Beate Heyman, i když vlastně to nemůžete na tom e-shopu si zakoupit, ale pouze na prodejnách, protože ty střihy jsou fantastické a je potřeba ukazovat, že nám ten vrchol, to mistrovství, je to něco jako kdybyste si v autech sedli do Rolls Royce, tak stejně se cítíte v těchto kouscích. Proč jsou tak skvělé? Když se podíváte na ty delikátní záševky, na propracování vlastně celého toho košilového střihu, když vám trošičku pootevřu vlastně tady tu partii, kde je ripsová stuha, je tam kryté zapínání pro ten minimalismus a přesto je tam vzor, tyhle ty šaty můžete také nosit jako kabátek. Stačí k tomu zvolit například vlastně takovéhle legíny, které jsou pod koleno. Já jsem je vlastně celou dobu u této kolekce měla na sobě. A dáte si kýlečku, které mám třeba na sobě teď já,
a vlastně může sloužit jako kabátek, přehůzek a tím pádem velmi pomůže ženám, které třeba se stydí za svou postavu, nechcou jí ukazovat, ale nechcou chodit nudně. Takže i tak to se dá využít. Samozřejmě ženy, které třeba odjedou na nějakou dovolenou a mají rádi něco exkluzivního, třeba na plavky, tak tím, že ten materiál jemně prosvítá, tak velice krásně bude působit, když pod tím budou plavky a vy se to tak jenom nahodíte. A nebo samozřejmě vrcholný oděv, komu vadí prosvítavost, stačí si zakoupit vlastně od Beaty Heyman třeba například úžasné, ale úžasné mikrošatičky, které budete milovat, budete je nosit pod všechno, já v nich dokonce spím. A když vlastně na to dáte tady tenhle ten jemně prosvítavý kousek, tak to bude zahalené a odhalené zároveň. Toto je pevný materiál, ale lehonký jako dech. A vlastně protože jsme chtěli vyvážit tu pevnost, tak jsme zvolili i pružný materiál. Kdy třeba ženy, které mají větší poprsí, hodně se hýbou, hodně cestují v autě, tak chtějí vypadat skvěle, ale tyhle materiály nejsou jejich kamarádi. Tak tady máme vlastně pružný kousek a opět jsme u střihu. Když se podíváte, tak vlastně delikátně zapracovává ten pevný materiál do toho pružného. Samozřejmostí jsou rukávy s patentem, kde všechno pruží, je tak akorát ušité. No a spodní partie, která vlastně zase opticky zeštíhluje postavu tím, jak hraje do obloučku. Mě u Beaty moc baví, že ona si pohraje i s takovými detaily, jakože dolů vsadí gumičku. Ze všech stran se můžete na ty kousky dívat a budou vypadat prostě skvěle. To je snad jedna z mála značek, kterou když otočím na ruby, tak i kdybyste řekli, že to tak má být, tak ona je delikátně skvostně vždy zpracovaná, ale o tom později. Materiál je lepší na léto než len. No, dlouho bych vzpomínala, protože len patří mezi ty top materiály do horkých párních letních dnů. A ty nás jistě čekají, já věřím, že přijdou. A pak se budeme všichni potit ve vlastní šťávě a vlastně přemýšlet, co z té skříně si jako vybrat.
A já vám doporučuji velmi vždycky sáhnout po lnu. Len je prodyšný, termoregulační, chladivý a i když byste měli šaty s dlouhým rukávem ve lnu, tak ani kdyby byly 40, vám v něm nebude špatně. Právě pro jeho vlastnosti, které jsou už věky věku vlastně známé. A len má vždy nějaké svoje vzlety v té módě a pak pády, kdy jakoby skoro není. Ale myslím si, že je to úplně zbytečné, protože léto rovná se lněné materiály. A pokud najdete takové, jako jsou u Beaty, tak rozhodně neváhejte, protože tyto skvostné kousky s vámi budou léta, léta a léta. Len, který nekouše, len, který je skvěle zpracovaný, já vám ukážu takhle tu surovou vazbu, mě baví ten materiál, který je vlastně přírodní a nehraje si na nic. Je tam ta příroda vidět, cítit v každém detailu, v každém záhybu. Co je báječné? Beata ty látky prostě delikátně vymýšlí. Když se podíváte, je to botanika, je to příroda, je to harmonie a to kelno úplně patří. Tam je v každém záhybu cítit ta příroda a přitom tam dá tu vznosnost a ten luxus právě těch skvělých materiálů. Já jsem říkala už několikrát, že se budeme toto léto vlastně vracet k přírodě, takže hodně máme zastoupeno v kolekcích přírodní barvy, zelenkavou, šalvějovou. A tady vidíte, že vlastně šalvějová a zelenkavá se objevuje opět. Takže já vám ještě ukážu takhle spodní partii, kde je to úplně vidět. A já v ruce teda držím něco mezi tunikou a šaty. Záleží, jak kdo to vnímá, jak kdo je vysoký. Pro nižší postavy jsou to báječné šaty, mají na bocích rozparky, takže ty rozparky samozřejmě, jak kdo má rád krátké šaty, ale krásně vypadají tyhle šaty i jako tunika, například právě na nějaké úzké kalhoty, legínky vzdušné nebo něco velněné materiálu. Dá se s tím hrát i k džínám, je to teda krása. Samozřejmě, když se podíváte opět zblízka, výborné zpracování ze zadu, to je právě ta hra, kterou Beata umí a umí delikátně. Prostě návrhářka, která žije pro krásu, obklopujme se krásu, nosme krásu, protože ta zrcadlí potom naši krásu zevnitř a najděte si prostě ten svůj kousek. Já ho našla, mám ho na sobě a víte, těžko říct, co to vlastně je. Přehoz, sako, nevím, ale nad tím nepřemýšlejte, je to prostě báječné. Proč je to báječné? Ženy často říkají, že chtějí krýt ruce, že už nechtějí nosit třeba šaty, že se na to necítí. Toto je ten přehoz, který přehodíte přes celočerný kompletek a běžíte. Vždycky budete vypadat skvěle, vždycky se budete skvěle cítit. A on má skutečně takový střih, aby vás dokázal nádherně zeštíhlit. Já žasnu nad těmito střihy, nad tím, jak ten člověk musí nad tím přemýšlet, aby to té ženě sedělo, aby jí to lichotilo. A může to nosit žena různých věkových kategorií a vlastně i různých postav. Vidíte, že na mě to vypadá takto, ale na ženě ve 44 se to bude vypadat taktéž dobře. Jo, protože tady se vlastně chytí jenom ramena a zbytek té postavy je v podstatě jedno, protože optika oka vidí opět jenom tady ten středový panel. Nádherné je, že vlastně tady vzniká taková ta asymetrie, kdy vlastně tvarujeme tu postavu zároveň, takže krásné. No a dostatečně pružný rukávek, kryje paži, kdo už třeba nechce ukazovat. No a samozřejmě pro ty, kteří se chtějí ukazovat, tak třeba na černé plavky opět k tomu moři by to bylo top někde k baru. Takže je to různě kombinovatelné napříč tím, co s tím vlastně chcete dělat, jak to chcete vnímat, ten kousek. No a já vám musím ještě ukázat samozřejmě šaty, protože když jsem říkala tady šaty nebo tunika, tady máme přihůzek a šaty od Beaty v tom lnu, já nevím, které jsou hezčí, poraďte mi, skutečně nevím. Jedny jsou dlouhé až ke kotníkům, v delikátním střihu. A teď otázka zní, jsou tam kapsy, jsou po stranách vlastně takhle kapsičky, takže i v těchto šatech najdete kapsy. A já vám ještě ukážu spodní partii, kdy vlastně opět, aby
ten len nepřidával, aby krásně tvaroval a od prsou šel rovně potom, tak je tam schválně tady tenhle ten materiál, který vlastně trošičku dá tu tíhu tomu lnu a ta postava pak vypadá úplně jinak, než kdyby to tam třeba nebylo. A zase řekne tam je ruce. Já vím dobře, že až začnou ty 40 venku, tak vy přestanete řešit ruce. Do té doby, než jsou ty vedra, všechny ženy řeší ruce, paže, nechcou ukazovat, začnou 40 a je to úplně všem jedno. Takže kdo řeší ruce, přikoupí si takhle kabátek, který je na to úplně nádherný a může to nosit teď, až budou ty 40, tak ho stejně schodí. Taková je má 15-letá zkušenost. A co se týká těchto šatů, tak tady zase hlavním barvečkou doplňující k tomu lnu a nádhernému vzoru je právě ta zelenkavá. Opět ze zadu, tady možná nešli vidět na videu, takže vidíte, že zepředu je tam pevný materiál, vzadu je pružný právě pro ten krok, pro to pohodlí a tyto materiály můžete dát do pračky, můžete je pověsit na ramínko a jít prostě, až uschnou ty šaty. Není to nějaká složitá údržba a přitom ten len se vám odvděčí tisíckrát, budete se k němu vracet. Já si myslím, že každé léto budete mít na sobě tyto šaty. No a pojďme na poslední z té kolekce. A tam si povíme něco o saténovém materiálu, no ale to předcházím, pojďte na video. Materiál letošního roku je nejenom len, který nám teda šel nahoru, co se týká módnosti, ale také satén. Už jsme si u Esquala zmiňovali, že ty saténové materiály jsou top. Ženy často dneska přicházejí a chtějí něco na svatbu, ale chtějí to vynosit i potom. Připravujeme speciál svatební, protože všechny ženy se specializují na šaty. A já říkám, proč to nevzít přes sukně? Protože třeba tyto zrovna, jak jste viděli, jsou delikátní, krásné, luxusní, když k tomu dáte jehličky nebo vlastně sandálky na vyšším podpatku, tak tyto sukně jsou prostě překrásné. Jaký je mezi nima rozdíl? Rozdíl je ten, že tady máme vlastně zlatistou béžovou, takže teplou. A tady máme béžovou, která jde více do studená, takže studenou. Většinou nesedí obě dvě, buď tato, anebo tato. Takže ty, které samozřejmě nemůžou přijít zítra do obchodu a podívat se na ty materiály, podívat se na ty barvy, tak pro ty to právě zdůrazňují. Jinak tento satén má báječnou vlastnost, protože je opět chladivý. Takže já vám ukážu ještě spodní část té sukně.
Ano, to, co vidíte, jsou kapsy, prosím. Takže Beata ta má i kapsy. Ale vlastně je tady počívka, takže vy se nemusíte bát, že by něco prosvítalo, ale zároveň, když foukne větřík, tak vlastně ta sukně chladí a hladí ty vaše nádherné nohy a je to hodně ženské, je v tom hodně ženství tady v té sukni. Ty kapsy, které jsem zmínila před chvilkou, jsou tady. Neuvěřitelné, protože já vám řeknu, že co se týká umístění kapes na takové sukni, je to velice těžké, aby vlastně ten střih byl tak, aby nepřidával po stranách. Strany té sukně musí zůstat hladionké. Zajímavé také je, že vlastně šef, ten boční, tady vůbec není. Tady je absence bočního švu a ten šéf je až vlastně v té kapse, takže krytý. Takže dá se říct, že oko pozorovatele nevidí žádný šéf na té sukni. To je, víte, kdo šije, kdo se o to trošičku více zajímá, to je taková krása a taková práce s tím to vymyslet, najít, udělat jinak. Takže děkujeme Beatě Heyman a děkujeme našim dodavatelům, kteří ji prostě objevili pro tu Českou republiku a máme možnost ji takhle tady mít. Samozřejmě součástí tady těchto sukní jsou tílečka, které se dají právě kombinovat dohromady a vznikají tak šaty, které potom můžete rozhodit a nosit každé zvlášť, což je vyloženě praktičtější než ty jedny jediné šaty. Takže máme to jak ve verzi zlatisté, tak ve verzi do těch studenějších tónů. No a už vás určitě napadají ty naše boty šalvějové a všechny ty tenisky šalvějové. Ano, je to právě tady k té kolekci, abyste si mohli i tu Beatu prokombinovat. Tak, materiál opět, jak jsem říkala, satény. Velmi, velmi fajn na nošení, lehké na údržbu, dáte do pračky, prostě vyperete, pověsíte a dá se říct, že možná lehce přežehlíte na jedničku, ale já bych řekla, že ono se ten materiál krásně srovná, že prostě když bude viset, tak můžete jít. Takže opět, snadná údržba, ne čistírna. Chápu, že v dnešních dobách by čistírna ani nebyla příliš praktická. V videu jste viděli kombinace vlastně svetříku a sukni. Já ty svetříky zbožňuju, přijdou mi nadčasové, velmi veselé, svěží, takže ty kombinace si potom můžete krásně propojit a hrát si s tím. No a máme tady také šaty. V téhle verzi existují dlouhé šaty, já vám ráda nafotím, ale v tuto chvíli je kolekce na Ostravě, takže bohužel vám nemůžu ukázat na videu, ale máme dlouhé šaty, které jsou velice vhodné, třeba například na svatby, kdo schání nějaké šaty na svatby. A pak tyto. Opět krásný kousek a mimo jiné na svatby a pak můžete vynosit dál. Luxusní materiál, luxusní střih, je to nádhera a s tou bílou, kdy vlastně skvěle se vyřešil problém těch rukávů, které když jsou vlastně useklé v těch pevných materiálech, vypadají tak, že vám přidají několik let. Takže tady tím, že vlastně ten rukávek je tady z pružného materiálu, tak on krásně přilne a naopak ty roky se uberou. Spodní část je také krásně vyřešená, aby byla pro komfort, ale nemusela být moc široká na krok a nemusel tady být nějaký rozparek nebo něco nekomfortního. Takže tyhle šaty, nádhera. A když to korunujete potom všechno tímto kabátem, který je napříč tou kolekcí vlastně kombinovatelný, tak už je to jenom jako třešinka na dortu. Opět vidíte takovou tu surovost toho materiálu, kde díky té krteléze vlastně vynikl ten surový materiál a dá se prokombinovat napříč tou kolekcí. Krása. Já nemám ani slov, jak jsem nadšená z té kolekce. Je to všechno o vás, užijte si zítřejší například návštěvu u nás, kde vás já ráda přivítám, bude tady celá tato kolekce v Opavě, ještě abych řekla kde, takže v Opavě, jinak samozřejmě budeme odpovídat na všechny vaše dotazy, změřím vám cokoliv, jakmile to bude možné, odpovím a samozřejmě, že si můžete zakoupit takhle přes e-mail tuto kolekci, ale nejde to klasicky přes e-shop, nemůžeme to nabízet prostě přes e-shop, to nejde. Já vám poděkuju. Děkuju vám moc, že jste s námi. Děkuju vám moc, že se na nás díváte
A když byste chtěli nakupovat, tak na www.lagabriela.cz najdete spoustu krásných kousků. Stále doplňujeme velikosti, vím, že se tam teď doplnili velikosti ze Zapsu, z takové té art kolekce, co jsme točili v parku. V safari stylu se něco doplnilo, takže sledujte i ty kousky, které jste si třeba oblíbili, chtěli jste je, ale utekli vám, tak my doplňujeme, jak to je jenom možné v rámci těch skladových zásob, tak doplňujeme stavy, abyste byli spokojené. Já vám přeju krásný večer, užívejte snad už to sluníčko a to léto k nám přijde a my si budeme užívat právě to, že je nám horko a potřebujeme nějaké dobré materiály na to, aby nám bylo fajn. Děkuji vám za to, že jste. Naschledanou.